Pokud chcete vyřešit lineární rovnice se závorkami, tak váš první úkol je odstranit všechny ty závorky. A potom už to funguje jako klasická rovnice, budeme přehazovat z jedné strany na druhou, toho rovná se. Tak, když je před závorkou nějaké číslo, tak vy tím číslem vynásobíte každý člen v té závorce. Jo? Takže uděláme 7 x, x to je 7x, 7 x minus 1 je minus 7. Tak, Tady není žádné číslo před tou závorkou, je tam jenom mínus. Mínus před závorkou, když tu závorku chci odstranit, znamená, že se mi otočí všechny, uh, ta, všechna ta znamenka ve té závorce v opačná. Jo? Takže mínus znamená, že mám všechno otáčet. A teď koukám na tu závorku. Mám tady kladnou pětku. Když tam není žádný znamínko, je to jako kdyby tam bylo plus. Takže mám plus 5x, ale já kvůli tomuhle mínusu to otáčím v opačné, takže píšu minus 5x. Mám tady minus 15, ale kvůli tomu minusu to otáčím a píšu plus 15. Jo, a tím jsem odstranila obě dvě závorky. Opíšu tu čtyřku, co byla vpravo a teď už jenom přehážu jednotlivé členy. Všechny s x si tady nechám, takže to je 7x a pak tady to minus 5x. Všechna samostatná čísla převedu k té čtyřce. Čtyřku tam nechám, ta tam byla. A teď přehazuju minus sedmičku, takže píšu s opačným znamínkem. A přehazuju plus patnáctku, takže píšu taky s opačným znamínkem. Tak, teď to spočítáme. 7x minus 5x, to je 2x. Tady máme 4 plus 7, to je 11, minus 15, to je minus 4. Ale to jsou 2x a já chci jenom 1x, takže tu minus 4 tou dvojkou vydělím. Minus 4 děleno dvěma je minus 2. Výsledek je tedy minus 2. Zkoušku uděláme zase do zadání. Takže do, toho, do té první rovnice, ještě s těmi závorkami. Jo? Tak. Levá strana rovná se vlevo, všechno, co je odrovná se. L rovná se opisu, tak jak to tady je, sedmkrát závorka. A když narazím na písmenko, dávám tam tady tu minus dvojku. Takže minus dva, minus jedna, minus závorka, pět. Krát, teď, teď budu muset udělat ještě jednu závorku, abych neměla krát a mínus od té dvojky vedle sebe. Dvě znamínka vedle sebe bez závorky nejdou. Opisuju dál, mínus 15. Tak, hotovo, dostala jsem se k rovná se, takže tohle celé je levá strana. A tu teď musím spočítat podle předností. Takže přednost má závorka, mínus 2, mínus 1 je mínus 3. Tady v té závorce má přednost násobení, takže tam budu mít... 5 krát minus 2 to je minus 10. A když to dám potom dohromady, tak minus 10 a minus 15 je minus 25. Pokračujeme dál. 7 krát minus 3 to je minus 21. A minus a minus vedle sebe se spojí na plus 25. Takže tam mi vyjde kladná 4. Pravá strana, ta už je tady spočítaná. Někdy se to taky stane, že to je tak zadaný, že to nemusíte počítat, jenom to opíšete. Vidíte, že vám vyšla levá i pravá strana stejně, takže vám rovnice vyšla. Tak. No a potom se vám ještě může stát, že tu rovnici máte zadanou tak, že tam je násobení dvou těch závorek, což vůbec nevadí, pokud se tam vyruší ty členy, které vyjdou na druhou. Já vám to hned ukážu. Jo. Když mám násobení závorky závorkou, mnoho členů mnoho členem, tak se to dělá tak, že vezmete první člen z první závorky a vynásobíte to prvním členem a pak i druhým členem v té druhé závorce. A pak vezmete ten druhý a jdete dělat to samý. Jo? Takže Násobím x krát 8x to je 8x na druhou. x krát minus 18 je minus 18x. Teď to udělám s tou minus jedničkou. Minus 1 krát 8x je minus 8x. Minus 1 krát minus 18 je plus 18, protože když násobím dvě záporná čísla, dáme to plus. Tak, jdeme na druhou stranu. Nejdřív si tady vynásobím ty závorky, jo? Nejdřív odstraním ty závorky. Já to napíšu nad to, protože my to potom ještě budeme násobit tou osmičkou všechno. Takže výsledek z násobení těch závorek. Zase každý člen, každý člen. x krát x, to je x na druhou. x krát 2 je 2x. Minus 1 krát x je minus x. A minus 1 krát 2 je minus 2. Tak, ale ještě tam bylo 8x, tak já teď 8krát vynásobím každý člen v té závorce. Takže 8x na druhou je 8x na druhou, 8 krát 2x je 16x, 8 krát minus x je minus 8x a 8 krát minus 2 je minus 16. Tak, teď jsem se zbavila všech závorek. A teď to funguje stejně, to nevadí, že tady je na druhou. Všechny členy s x sama přehodím na levou stranu. Všechny samostatní čísla přehodím doprava, jo? Takže všechny x, -ka. jedno x, druhý x, -ko, třetí x, -ko. ty tady byly, tak ty si tady opíšu, s těma nic nedělám. Pak je tady ještě tohle, tohle a tohle. A to přehazuju přes rovná se, takže už je měním znamínko. Tak tady píšu minus 8x na druhou, tady píšu minus 16x a plus 8x. Pak bude rovná se. A teď čísla, jo? tady byla minus 16, tu tam nechám. A pak je tady plus 18, kterou já přehazuji na druhou stranu, takže bude taky s mínusem. Tak, a teď jdeme sčítat. Sčítat se můžou členy, které mají úplně stejný to písmenko. Takže x na druhou. Můžu se číst jenom z x na druhou. 8x na druhou minus 8x na druhou, to je 0. Takže tyhle mi vypadnou. Ty já tam nechci. Já to s ním stejně neumím řešit. To se učí až někde na střední škole kvadratické rovnice. Jo? Na základní uh, škola se učí jenom ty lineární. Tak a tím, že to vypadlo, tak teď už si pěkně pojedu jenom ty x. -ka. Minus 18x, minus 8, to je minus 26x, minus 16, to je minus. 30 minus 42x a minus 42x plus 8 je minus 34x. A na druhé straně. Minus 16 a minus 18 to je minus 20 minus 34. Tak, já chci jenom jedno x, takže dělím. Minus 34 děleno minus 34. Když dělím dvě záporné čísla, vyjdou kladný, takže 34 děleno 34 vyšla jednička. Tak a teď zkusíme zase zkoušku. A zkouška se bude dělat do zadání, takže do těch závorek, jo. Tak, levá strana. Závorka, místo jistka dávám jedničku, minus jedna, krát osm, krát jednička, minus osmnáct. A jdem to spočítat. Jedna minus jedna je nula, tu druhou závorku už bych vůbec nemusela počítat, že 0 krát cokoliv mi vyjde vždycky 0, jo? Ale kdybych to tady chtěla spočítat, tak to je 8 krát 1 je 8, 8 minus 18 to je minus 10 a 0 x minus 10 je 0. Pravá strana. Tam je 8 krát, a teď je tady x minus 1, takže 1 minus 1 krát 1 plus 2. Zase to spočítám, tohle je 0, tohle je 3, mám 8 krát 0 krát 3, když násobím 0, vyjde 0, Levá strana se rovná pravé, takže rovnice vyšla.